Ahorita te odiaj sa mnou, kde hodil se, kalo by ty mohli být level 3. No tak já tady budem oživovat celá to a podle toho. Vám, že se to nebude jebat tak předtím. Chci se to YouTube opravit. Je, pěkný surprise. Jury, dělat. Tak co já mám? Já to. No super, lagi. Yuri a rusák typický. To je vidět. Má káčko. Je, to se bude sekat, ty vole. To tam možná ani nedotočím, ty vole. Jako vysedu. Tam, že se to opraví, to je by to. Při to jednu do soukromých. Ten první díl. A pak to vidím. Bláha. Češi. Že jo. No, kryjíš. Musím ho dostat. Je úplně zjebaný od toho Shepherda. Tak. Jaj něco. Ještě na to nějaký máš zásobák. Aha, no. Se ani nedotknu tak dobrý, no. No bože, já to veseru. No a tudy. On se tohle nebude sypat, ty jo, já se z toho poseru. Šiši, jsou šiši. No, no tak nesekej sám, že to je trošku náročnější hra, protože to dopočítnější. Je, počkej, tak jo, no. Počkejte, to může už to lepší. Ale ty vole, Jurej, nesekej se mi. Loyalista, tak ono. Co jsi měl? Máš nějakáčka, dobře, dnešní době měl nějakáčka. No už to se sekla, ty už víc. Jsou rusáci, ne? No jasně. Tak si rozumíme, proč jsou proti já moc. Myslím, že příští misi. Že se to neseká tak moc. Že po něm. Je nabít, Yuri? Je to úplně píču, tak? Tak jeden malý hrdě požívám fleše. Já se ještě sráč malej. Jury, mě si nedávají vodku. To vlastně, že tady se jde. To je tak sesypaný. No, to si můžu sám nehalen. Vole, ty za to, že už zdechneš. Už ani nehni. Víte, trošku jsem panerfoval. Čekaj, jo. Co to je? Tak je, pak si ještě. Jo.
Je, on to spal. Nesmrdí. Ty píčo. Kudy, kudy. Něco se seká. Co se to posilu. Pardon, zalezí, fakt se mluvám. Když se oku v tom si vyrazí, tak kříž musí dopředu. To je docela malý. Takže se ještě nebudu mít nějaké FPS dropy. No já vím, že to by měl utáhnout. Ale dal bych tam díry. Tady to máš pod tím, ty babče. Když se tady bude sekat ještě víc, tady ho máme, když tak tady myslím, že ta inteligence je na tom. A no, tady to je můj PC. Vyráš, ne? Když on to nevystřelí. Tři? No. To je v ruštině. To já rozumím. No, podívám se na Juryho teďka. A ten Jury je dobrý. No, co ty vole? Ten pancíř je vanější, trošku lepší. Má trošku větší pancíř, než si myslíte. Ale jediný, co to nemá, ty vole, odolnost proti raketám. Ty vole, jde sebe tady. Můžu bych naspat, protože já nečumím. Výsadkový lodě. Ta lodě. Ve švíně lize. Jenom můžu prorazit. Tak a tady se to zakempíme. Je podpora. Tak dáme si to je. Ty jak mi nevypadne z nás. O jindy. Jako to jde, to jdu se tak napadne, když to mi já ten RPGčo. Jury, dobrý, ty to zdi domrdáš. No co už, už mě zabije, to jsou to věci. Peráš se vsi lepá. Koho vypnou? Drhon. Dělej, ne? Jsem to ujel, že na celkem dost. No to dál nejde. Je hryk. Drony zasraný. Jury nemluví. Vidím úplnou piču. Ne na kameny, ne na kameny! Dobrý. O bože, Jury. Vím, že to je šlený pro auto, ty vole. Jsi voják, ne? Nic dělej, ne? Jury má příhodu s vodou, ty vole. Já se probral.
Ještě jednu misi. Černý Viking, jsem tak do té. Písky. Ti dokonce na konferenci. No, to máme z dvojky. Jsem ještě ne, jsem ještě to nebudu vydávat. Ruský masakr. Dobrý, tak. Jdi do Hamburgu, Rusáci, s tím prezidentem. Turbulence, hej, mi tady domí česky. Andrej Harkov. No to se... no. Ne, prezident, ne, ne. No, ne, to co je. No to trošku se... Takový Putin to co? Vasily zvolený, dobrý. Mozal. Čekaj, projednají něco. Důležitý, asi tři věty padnou. Jo. Super, to není. Mělej. No to jsou ateři, kde máš? Myslí to... Ježišmarja, dostali se do kabiny, ne? To je jich speciální. Ježiš, to je město blbě. Ježiš, teďka se někomu udělá fyzicky špatně. Kraješ. Já bych si to... Jsi to malý jakáčko. Oh, lagísky. Ty vole! Ještě náročný tyhle ty tři textury, nebo kolik jich tam je. Oni mě ujebou. Takže my ty mají, že se tam na mě vyserou. Mám granáty, já nevím. Asi ne, co? Počkej, se to vyní to 5-7. Tady tu sračku. Ale ty vodi do prdele. Jsem to moc nenechal, vlku. Spěkali jsme na 24, na 30 nábojů, na to sedu. Ten byl to malý AKčko, to stačí bohatě. Ty vole, mi tam bere někdo ze zádu. Ještě vlastní, no mi řekni. Vím, že mají brokovnice ty kreténi. My máme. Na dceru. Save room. Jak se sem dostali? To je to, co jí urve, to letadlo.
Kde se to zavřelo? To dopadlo už. Au. Au, ty vole, tak to je fakt smůla, ty vole, kolik motorů, ty vole, jeden stovec, to jeden přistane, přejeme do držky. Možná už se nebude mít ty vole svoje dny, ty vole, při tyhle tý hře to bude mít svoje dny, ty vole. Já se fakt obalovám, ale je to úplně na tu nejmenší ty nastavení, to je. To co? A čau, Fedorové, jsi říkala, takový můj týmej, tohle, ne, to je chudokin. Chudokin. Jde si hedí úplně. To bude náhodou to spadne, abych to mohl sejít. Nemusíš zbrát ty hovado. Já vím, že jsi světej teďka, no. To jsi taková ochromený, že vidíš úplný hovno. Já do Hamburku, ty já mi skončil. To jsou ty dva typy rusáků, ty jo. No, ty si můžu vybrat. To je náboje, ne? To je laganíčka malinká. Aha, to je AKčko. To je taková rychlovka, no. Já to bych měl pálit. Takže... Jo. Jsem připravený na to. Nemám granáty, ty vole, ani fleše nemám. Jsem agent, vole. Jsem už agent na plný úvazek. Musíme tohle teďka. Už se to nepřesný. Strašně kope. Aha, tohle. Třeba. A shotgun. Ty jaká až tak rokový samopal mezi brokovnicemi. Je, on mě zase bouchne. Ježišmarja, to nejjednodušší město, co tady se tady, ty vole. Já při ní chcí, budu chcípat, vole. Ježiš. Brian. Zdechni, kurva. Ty špatný rusáci, tak špatný parasko. Když se ho vypnu. Ale prezidenta nezabije. Ne, protože to je spoileroval. Cože, mám za to obě. To je nasrat. Ještě jsou slabý. On zase, on to stihl. Ne. Se dotkne ty volenka. Střípnu. Pojď zdechni. Já nemám to? Nemám. Pojď zdechni ty vole. Já vole, na srdce sráči. Ty vole, kde jsi tady vzal, jo, teď jsem přišel. Ještě tak spavnu. Nikdo nám bude provokovat. Už jsme tam. Ještě si to nabijeme radši. Pak máme to, jo, no, tady v tom máme jedno. Kde je bylo tady? No tohle to máme toho idiota. To by nás hodil pěkně. Jsem to fakt otvírat. Proč musím otvírat? No, koho tady máme kamaráda Karova.
Tak, ale nikdo nezabije, ne? To je hajzl. Vždycky nám zabije postavu, ty vole, ale jde to druhé, když se říká, ty vole, a čau, čau.